Haló, haló, slyšíte mě? Slyšíte mě? Kde jsou ty posily? No kde to vázne? Já tady, mě tady kluci umírají. Pošlete nějaký náboje, tady není vůbec nic. Tady je všechno prázdný. Rozumíte mi? Chcípnem tady, tady chcípnem tady. No už to přijde. Já nevím, to už mu tady něco, já se tady zabiju, ale já už končím, vole. Naschle, naschle, dávám to, nemá to cenu. Tak jsme ty Němce nezadrželi. Zase nad námi zvítězí, jako vždycky. Tak kde jsi? Já asi jdu pro tebe. Tady všichni zarvete. Co jdu, komisaři? My si to děláme prdele, chudáci lidi jsou. Co stopni ty chudáci?